Také v pořadí třetí ročník programu Asociace soukromého zemědělství České republiky Pestrá krajina představil řadu inspirativních řešení, jak lze zodpovědně zemědělsky hospodařit. Zapadnout by však neměly ani inspirativní myšlenky oceněných sedláků, například potřeba rozvíjet tento program či potřeba osvěty. Jak jsem říkal na pódiu, vítězí budeme, až to budou dělat všichni. Až se všichni budou snažit a až i ti, co proplácí dotace a dělají ty dotační tituly, pochopí, že každý zemědělec je jiný, každý zemědělec má jiné podmínky a že to nemůžeme brát jednou šablonou šmahem přes celou republiku. Anglický přísloví říká, že nejvíc hnoje natahá zemědělec na svých gumákách na pole. Protože po něm chodí, protože ví, kde se co děje, protože ví, kudy ta voda teče. Já, když je pěkný déšť, když prší, tak běhám po venku jak blázen a dívám se, kudy ta voda teče, kde ji co můžu postavit do cesty, aby neodtíkala do potoka, dál do Moravy a do Černého moře. A učím to děcka aj, aby viděli, že na jaře tady začne něco klíčit, na podzim v létě už je z toho džungle neproniknutelná, a že to je dobře, že nepotřebujeme posekaný trávníky, protože ten posekaný trávník je strašně horký, má vysokou teplotu, kdežto vysoký kopřivy zadržejí prach, hluk, že je tam spoustu jiných brouků, že vlastně trochu bordelu je dobře, trochu čurbesu, že to je zdravý. Program Pestrá krajina je cenný zejména v tom, že nemyslí jen na ekonomické priority. Takhle, určitě ekonomika není všechno. V každém případě jedná se o přírodu, je to práce se živýma tvorama, fauny, flóry. Prostě nebereme to jenom ekonomicky, určitě ne. Není to pro nás zátěž, naopak je to pro nás potěšení, přínos, i ten ekonomický. Protože vlastně při pěstování, třeba když zmíníme tu čejku chocholatou, ten program na čejku chocholatou, tak je to 5 druhů rostlin, druhů, který vlastně rostou na té zemědělské půdě, vytvoří určitý humus, by se dalo říct, na té půdě, jedna kořenovým systémem, jednak vlastně to nadzemní patro, je to spousta organických hmoty, která se zaorává vždycky na podzim do té půdy, takže je to vždycky přínos pro tu půdu. Není to tak, že by nás to jak zatěžovalo, jak finančně, tak nějakýma složitýma pracema vůbec ta ochrana čejky chochlatá, to je jednoduchý program, je tam těch operací na té orné půdě pár, je to pár zásahů, což je dobře, protože ta čejka, hlavně ten program slouží k tomu, aby ta čejka vyvedla mladý v těch jarních měsících v té brázdě, proto to do toho 15. června zůstává v brázdě celý to pole, aby ta čejka měla vlastně možnost vyvést ty svý mláďata. Takže hlavně je to kvůli té čejce, ale ne určitě jenom kvůli čejce, má to vliv, protože jsem sám myslivec. Pohybuju se v té přírodě denně, jak v zimním období, jarním, letním, podzimním období, tak sám vidím a od svých kolegů myslivců mám zprávy, zpětnou vazbu, že to vlastně pomáhá té přírodě jako celku v tom katastru. Jednak je to drobná pernatá zvěř, která se tam hojně vyskytuje a začala vyskytovat po 5 letech. Ty stavy narůstají, což máme velikou radost, velice nás to těší a je to určitě i ten přínos toho programu nejenom pro tu čejku. Je tam drobná srstnatá zvěř, která se tam vyskytuje, za to jsme taky rádi, protože do přírody určitě patří. Takže není to vůbec nějak, co by nás omezovalo, co by nám znepříjemňovalo život, naopak nám to ten život zpestřuje a máme z toho radost a myslím si, že nejenom my. Zodpovědně hospodařit lze i na rozsáhlých pozemcích, například při použití technologie no-till. Je to tak jako krásný, že kdyby to byla pravda, tak je to až neuvěřitelný. Jo? Protože vlastně ty rostliny, které tam sejete, dělají tu práci, kterou pracně, řeknu to lapidárně, že jo? Vy kypříte půdu, jezdíte obrovskou technikou, utloukáte tu půdu a pak za vlastně použití obrovského množství energie a drahé techniky tu půdu zase kypříte. Že jo? Ale ty rostliny, ty kořeny těch rostlin to udělají z části za vás. Samozřejmě to má spousta úskalí, že jo? Ale v zásadě nejsem první, kdo to dělá. Že? Nebo to s tím začíná. Nebo... A je to vlastně ekonomický z toho důvodu, že vlastně vy jednak tím, samozřejmě ta diverzita tady dneska padala, že jo? Diverzita je vše, že jo? Takže vlastně vy tam vnesete další a další druhy v podobě těch meziplodin. I samozřejmě, což je částečně problém z hlediska zpeněžení, že jo? Rozšíření osevního postupu, že jako vy tu přírodu necháte pracovat za vás, lapidárně řečeno, že jo.
Kultivace půdy se dělala proto hlavně, aby se likvidovaly plevele a vlastně to semeno se mohlo dát nějaký hloubky, že? Nebo tam ta sadba, nebo co, ať to bylo, co to bylo. A dneska nám to umožňuje nová mechanizace a plevele vám do velké míry potlačuje mezi plodina, že? A samozřejmě vlivy na humus ty jsou jednoznačný, že? Vlivy na půdní strukturu, to prostě... Možná jsme na začátku úplně něčeho novýho, že? Možná ne? Jedním z mýtů, který program Pestrá krajina boří, je teze, podle které se nelze v zemědělství uživit na malé, několika hektarové farmě. Já jsem strašně rád, že jsem se pasoval do popularizátora těchto malých farem a je to dobře. Protože já si myslím, že při programu Pestrá krajina se to úplně vybízí, protože čím více malých farmářů budeme mít, tím pestřejší krajina bude, to je prostě jasný. Každý tam bude dělat něco jiného, každý bude dělat něco zajímavého a nehledě na to, že když se někdo stará o svých pár hektarů, tak se mu to dělá mnohem lépe, než když se to někdo stará o svých 1000 hektarů. Takže jednoznačný tam je pozitivum a já jako ze své pozice chovatele a pěstitele, prostě farmáře malinkatýho, můžu říct, že to lze. To je na tomto důležitý. Ukázat jako možnost, že když se člověk nad tím zamyslí, vymyslí si něco specializovaného, protože bohužel s malým rozměrem farmy nemáte moc na výběr se pustit do nějakého velkého zemědělství, koupit si kombajna a je jasný, že na ty peníze ze začátku nebudou. Ale je tady možnost se prostě specializovat, vymyslet si něco svého, na to se zaměřit, vrhnout do toho všechny síly a my jsme vlastně, myslím si, důkazem toho, že i v tomhle malým to prostě lze. Ale lze také pěstovat daleko širší spektrum plodin, než se obvykle veřejnosti předkládá a zároveň neprodělávat. My na našich pozemcích zhruba na nějakých 35 hektarech především orné půdy hospodaříme způsobem podporujícím biodiverzitu. To znamená, že se snažíme pěstovat co nejvíce plodin zhruba na nějakých 40 půdních blocích, protože ty půdní bloky máme relativně malé, tak pěstujeme 18 druhů různých plodin, které nějakým způsobem střídáme prostě na těch pozemcích a vlastně tím naším hlavním motivem je co nejvíce podpořit biodiverzitu, která se v té krajině velkým způsobem prostě vytrácí. A my nejsme ekologická farma, hospodaříme normálně v konvenčním systému zemědělského hospodaření, takže používáme normální průmyslová hnojiva, jako je třeba chráněná močovina a podobně, ale využíváme především prostě organickou hmotu z rostlin, která se tam vypěstuje a tu se snažíme vracet do té půdy. A ten náš hlavní motiv je, protože cítíme zodpovědnost za tu půdu, za tu krajinu kolem nás, tak hospodaří takovým způsobem, abychom ji předali dalším generacím, které přijdou po nás v daleko lepší kondici, než jsme ji získali my. A to naše hospodaření, prostě především se zaměřujeme na to, co není vidět, to znamená na ten život pod tou zemí, v té půdě. Všechny ty drobné breberky, které tam žijou, tak abychom my podpořili život tam a i život na té půdě. To znamená podpořit běžné druhy polních ptáků, které se z té krajiny vytrácejí, podpořit různé druhy hmyzu, opilovačů a podobně. A to je to, na co směřujeme veškeré to naše hospodaření. A samozřejmě výstupem je i nějaké ekonomické zhodnocení. A my věříme v to, že čím více se přiblížíme právě, řekněme, dostat tu půdu do té dobré kondice, tak to nám ve svém důsledku přinese ten ekonomický efekt v podobě zdravé produkce nebo produkce dobrých prostě potravin na té půdě. A jaká je tedy reakce přírody, když jí člověk vrátí jen malý prostor k přirozenému vývoji? No, ty výsledky jsou vidět a je to krásný, protože když se to naplní vodou, zaroste to, tak tam prostě to celé ožije. A samozřejmě tak všichni kamarádi, rodina mě pokládali otázku, proč to děláš, co z toho máš, ale prostě to není o penězích. To je o takové jako chutí a prostě mít rád tu přírodu, že jo. Takže je to taková radost, když se to tam hejbe a žije to. A v parádní pestré krajině by chtěl a měl chtít žít každý člověk.